Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u třetího pohledu na hru Oxygen Not Included. A jak vidíte, pár věcí se nám tady změnilo, máme nový cyklus, no a taky, věřte tomu nebo ne, dneska budeme dělat něco zajímavého. Dneska se totiž podíváme na to, jak člověk může farmat. Co je tohle? To je ono, to zhnilo? Kolik máme ještě jídla? Ježíš Maria. No dneska budeme farmařit, jak vidíte. Ano, začíná to vypadat poměrně špatně s náma a proto se teda podíváme na nějaký ten research, který by snad měl fungovat. Já si pořád nejsem jistý, zdali totiž, ano, potřebujeme 75 kg vody a mám jich 1 500 058 3, ale tak já nevím, proč to furt nosí, když ty trubky tady vedou, jestli tam má být nějaká, na to přijdem. Dneska jsme teda dodělali research a to znamená, že zapneme hnedka nový a ten nový bude fine dining, který nám umožní vytvořit pár dalších farmovacích a vařících stanic, které nám umožní snad nějaké to nesmysly. Akorát si nejsem úplně jistý, jestli ten výzkum doděláme v téhle malé, protože řekl bych, že tohle je ta pokročilá stanice, takže si myslím, že stejně toho teďka moc nevymyslím. No to uvidíme, problém budoucího steraka, definitivně ne mě. Jak to bude s kyslíkem? Relativně dobře, musím říct, že si vedem celkem hezky, krom toho, že tady, kde jsou nyní dva generátory, kde se běhá, to zas tak dobré není. No a právě proto toto trošku rozšíříme a budeme stavět nové věci a jednou z těch nových věcí je, a teď pozor, je to terárium. Terárium na tyhle řasy. A to znamená jednu věc, to znamená, že v momentě, kdy já tohle postavím, tak malé množství CO2 to přetransformuje na kyslí. A taky, že to trošičku zvýší světlo a bude to hezčí místnost. Takže v podstatě já, když tady postavím jednu nebo dvě, tak by to mohlo dopadnout dobře. Dále, co určitě uděláme, je, že postavíme tady místo toho obyčejnou zemi. Protože ať se nám to, protože ono to praská všude, ono to tady křupe a rozsypává se, no to se nesmí stát. No a taky za malý moment, ano, za 96 stařin, by nám měl přijít další duplikant. A to znamená další chlapec. Jak to bude s jídlem? Máme teda, no jako úplně to nejím ono, ale bude to OK. Trošičku jsem taky upravil práce, to znamená, že vaření by mělo být teďka na lidech, kteří to aspoň trochu umí. Což pořád není nikdo, kdo by to dost dobře uměl, ale furt lepší než nic. No a tady ten kyslík teda musíme vyřešit, nejsem si úplně jistý, jak to teda tady bude vypadat. V každém případě tenhle moment je tady nedýchatelno díky tomu, že se tady hodně sportuje. Takže já budu doufat, že tady nazbíráme nějaké ty řasy. Hádám, že asi nám nic jiného stejně nezbyde, protože teďka ty řasy zásadně dochází. No a uděláme jinde, na jiném místě, a ještě si úplně nejsem jistý, kde. A jak tak na to koukám, tak možná tady by to nebylo špatné, ale no, víte co, možná to nebude úplně zlé. Možná to tak udělám. No, totiž, co máme dál? Máme možnost Planter Box. Můžeme vytvářet kytky. A jestli tohle není nejlepší věc na světě, tak já už fakt nevím co. Takže, co my teďka uděláme, je, že to tady trošičku překopeme. Jo, uděláme tady takovou záležitost. A záležitost je, myslím, celkem hezky řečeno to, co se teďka bude dít. Za chviličku vám teda přijít další somrák, já jim říkám, ne, no, to jsou moji rostomilouši, to je to, co to jsou. Každý má bohužel nějakou práci, někdo dělá jídlo, někdo bohužel nestíhá tady šlapat, protože tu není kyslík. V každém případě my potřebujeme ještě tady ty řasy, aby to vůbec mohlo fungovat. Chtěl by to trošku zefektivnit, to myslím, že se na tom shodneme všichni. A někdo, ajajajajajajaj, někdo je ve stresu. A boost! No tak když drží dech a běhá, tak já se mu nedivím. V každém případě to je mi boost. Právě teďka si vybereme nového duplikanta. Máme tady Nisbe, což je vědkyně, na to pozor. Následně je to Bunny, což je technik. To by mu znamenalo špatné. To by nemuselo být úplně zlé. V každém případě jako poslední je tady Meep a to je Physician. To znamená, že tenhle člověk je nějakým způsobem silný. Já myslím, že si vezmeme Nisbe, která by mohla, jaká je tohle? Jo, aha, ona. Já myslím, že to vezmem a máme novou holku, což znamená, že v tenhle moment ještě potřebujeme udělat jednu postel. Ono jinak z toho nebudu mít úplně moc radost. Tyhle postele a místnosti jsou zatím takové, no nebudu vám lhát, není to úplně optimální. V každém případě vypadá to, že Nisbe se tady hezky, nebo aspoň doufám, že nějakým způsobem to tady s ní dobře dopadne. Tak a tady už by mělo to generovat malé množství kyslíku. Vzhledem k tomu, že CO2 je tady spoustu, tak tady možná postavím 2 až 3, aby ten kyslík tady byl. Jinak tady je to poměrně OK, což mě až trošku překvapuje, že to nějakým způsobem zvládám. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Tak možná bychom taky měli vyřešit něco s tím stresem, protože to vypadá, že oni prostě jsou stresující. Oni jsou ve stresu, ne že jsou stresující, oni to prostě nemají lehké teďka. Takže přímo tady postavíme. No já myslím, že tady to asi nebude úplně špatný nápad, počkej, kde bychom to ještě mohli postavit? Vedle záchodu? Asi ne, že jo. Postavíme to tady, já myslím, že tady to bude OK. Prozatím místo pro můj masážní stolek. No a taky budeme potřebovat více energie, protože jak vidíte právě teďka tady trošičku dochází k restrukturalizaci. A
bude potřeba, aby to tady jelo trošku více. A já myslím, co je, někdo tady smrdí? Možná bychom mohli postavit sprchu. Umím sprchu? Neumím sprchu? Ale já bych chtěl. No nic, postavíme tady ještě jednu tu věc. Na kyslík, co tam já postavím, a víte co, já postavím tady ještě dvě. A to by mohlo pomoct. V každém případě vypadá to, že máme zase noc. A to je špatné, protože někdo nebude spát v posteli a bude spát na zemi. Ano, Nisbet si... Dámy a pánové, podívejte se na ní. Podívejte se na ní! Oni si lehne vedle záchodu. Normálně si tady fláká, jako by se nechubelilo. No dámy a pánové, já nevím, ale je tady doslova úplně kdekoliv jinde, než přímo tam, kde je ona. Já k tomu nedokážu nic říct. Já myslím, že tohle mluví samo za sebe. Tohle mluví teda zásadně samo za sebe. OK, takže co teďka budeme dělat? Načerpáme energii, tohle odvedeme, tahle voda spadne dolů, nateče sem a tady postavíme farmu. A tady jsou taky další věci. Tady je to kyslík někde? Tady troška kyslíku, ještě k tomu znečištěného. A tady moc toho není, tady, ale tady zase, no, možná bychom mohli. Uvidíme, uvidíme. Pevně v tom věřím, že to dopadne dobře. V každém případě tady máme teda baterie, které by... Co to tady je? Proč to tady svítí červeně nebo žlutě nebo co to je? Doufám, že to je nějaký odlesk jenom. To není nějaká entita, která se na mě přišla podívat. Tak měli by tady teďka generovat trošičku více toho kyslíku smradlavého. Naopak, kyslíku voňavého. A v tom případě bychom teda měli se dostat dál, no a poté, už tady evidentně někdo odčerpává vodu, to já potom ještě vyřeším, to bude dobrý. Ale jakmile budeme mít teda tuhle věc, a víte co, já to tady rovnou dám stavět. Což znamená, tohle bude... Food? Přesně tak, a je to planter box, a uděláme tady jeden, budu potřebovat kyslík, víte co, já mezi nima pro jistotu nechám dva prostory, aby, kdyby náhodou něco... Ať jsem ready. Protože jestli to náhodou bude něco vyžadovat, tak já chci být zásadně připraven. Tak, idle, idle, idle. A proč jako vy nic neděláte? Unreachable? Víte, kde je ještě unreachable? Já bych vám řekl, kde je ještě unreachable. Jsou tu něčí maminky. Já tady postavím teda pár žebříků. Tak, pojďte to postavit, sakra práce. Co ty jsi udychaný? Špinavé ruce. Interrupted sleep. No, to je v pohodě, ne? Já si říkám, proč tady nemůžou stavit, oni tady nemají jak se dostat. Oni teďka bohužel budou trošku mokří, protože tady ta voda je a ještě nějakou chvíli bude. Jo, mimochodem tady bych to asi měl zpevnit, aby se mi to nepropadlo. To by bylo teda nemilé zjištění. V každém případě tady postavíme tyhle nesmysly a to by nám mělo zajistit přísun. Neříkám, že těch červů, ale kdyby jsme měli ty červy, tak by to bylo super. Jak to padá s kyslíkem? Není to úplně optimální, ale taky to není žádná hrůza. Vypadá to, že buřce občas trošku nadechne. Ono, jak tady nikdo nebude běhat nějakou chvíli, tak pak to bude dobrý, takže já myslím, že to bude v klidu. A tady, no výborně. Takže co můžeme si vybrat? Mealworm, což je fajn, protože v tomhle případě můžeme pěstovat tady tyhle žížalky. Jak dlouho to trvá? Trvá to, sklidíme 3 a trvá 3 cykly, kecám, 5 cyklů. Nebo počkej, což je? Je takhle, to bude dobrý. A potom tady máme tuhle věc, což znamená, že z toho dostaneme nějaké semínka. Já chci tyhle věci. Tyhle věci. Tyhle věci. Tyhle věci. A tyhle věci. A vzhledem k tomu, že tady není místo, tak to musím vykopat a pak tam budou další věci. Tady nám to mezi tím odtéká. Tak. Výborně. To odteče, pak to vymažem a bude to dobrý. What? Harole, co vidíte to? Co jim je? Co vám je? Co to děláte? Co to je za nepovedený parkour tady? Viděl jsem dobře? Ježišmarja, viděli jste, jak se bude... Co mu je? Soggy feet. Chilly surroundings, je ti jako zima, nebo tvé vypadá, že tě bolí břicho? Ok, musím se podívat, co mu je. Co ti je? Ve stresu. No, dobrý. Ve stresu, všecko bude dobrý, masážní křeslo je tady. Masážní křeslo na elektřinu, no jasně, že jsem idiot. Mě to nenapadlo. Je elektrické masážní křeslo. O to bude velký zájem teďka. V každém případě, jakmile to tady odteče, tak bychom měli cannot fertilize, cannot irrigate. Nemůžeme zavlažit a nemůžeme ani fertilizovat. No, OK, uděláme to teda jednoduše. Já myslím, že tady můžeme postavit plošinku, aby to bylo pro všechny jednodušší, aspoň trošku. A teďka tady zasadíme jen tak, aby se neřeklo tyhle be... A nebo víte co, uděláme tohle, chci ty brouky. Ty brouci budou fajn a budou absolutně nezbytní pro naše, pro naši snahu. Nicméně pořád máme poměrně málo a jak tak na to koukám, ty řasy teda fakt budou nedostatkové zboží. Naštěstí jsem na to připraven. Nejsem zas na to tady připraven, ale... Když bude potřeba, tak budu. Ne, my tady budeme vidět, že tady tohle obrovské úložiště řas. A to mi, myslím, umožní získat teda nějaký ten
Nějaký ten kyslík navíc, protože právě teďka si myslím, že to začne trošičku se červenat. Dámy a pánové, podívejte se na mě, podívejte se na ten výraz. Ten člověk, který ví, ten člověk, který ví, jak se žije. Znalec. Mistr, to já vám nebudu nic říkat, není třeba nic říkat. Tak. A přímo tady teda uděláme další tile a přímo tady, já teď nechci, ať chodí vodou, protože ono je to trošku zbytečné. A tady teda dáme vytěžit všechno tohle. A ještě to tady postavíme takhle a pak to vytěžíme spodkem a tohle nějaká věc, kterou bych si možná měl vzít. A pak je tady samozřejmě ještě železo, ale toho máme víc než dost, to teďka řešit nemusíme. Co teďka musíme řešit? Hele, už je tady kyslík, no není to kouzelné? Je to celkem dost kouzelné, když tak nad tím přemýšlím. Jak to vypadá s jídlem? Nemáme žádné jídlo. Udělejte tohle jídlo, to bude celkem fajn. Tady máme teda max pressure, že jo? Nemáme tady ty řasy, dobře. To si myslím, že bude OK. Tohle teda zruším, tohle nebudeme vykopávat zatím, protože tady je sice hezká zóna, kterou bychom mohli využít, nicméně myslím, že to asi nebude úplně potřeba. Cannot fertilize, cannot irrigate. Growing. Počkej, jak to? Jo, takhle, že to nepřijímá. Aha. Jo, takhle. No v každém případě tady máme ještě jednu věc a to je kompost, což mi hezky připomnělo celou tuhle situaci. A já myslím, že když tady postavíme kompost, tak naopak neuděláme žádnou škodu, to přemění tu hlínu v nějaké to hnojivo. A to si myslím, že by úplně nebylo od věci. Hádám, tady se čistí záchod. Záchod bychom možná měli přesunout někam jinam, dámy a pánové. Jak tak na to koukám, tak to možná není úplně nejlepší místo. V každém případě pro zatím to stačí. Zatímco Nisbet tady tlačí a Heroldovi a Abeovi jejich nohy nestačí, ale kyslík naopak celkem ano, což je příjemná změna. Potřebuji to teda tady tohle postavit, což by bylo úplně boží, kdyby to někdo z vás udělal. Když tady to s kyslíkem bude trošku otrava, ale myslím, že to zvládneme. Co je to tady? Co to je za květináč? Bude to nějaká věc, kterou se má... Doufám, že ne. Pevně doufám, že ne. Tak. Ok, kam i mě by zajímalo, kde potřebuješ vodu? Proč bereš Heroldovi vodu? Ok, mě by tak zajímalo. Ok, Abe, kam to neseš? Tady jdeš spát! Ok. Hádám, že to je asi to všechno, co já potom teďka můžu chtít. Další postel nemáme, takže Nisbet zase bude spát, hádám, vedle záchodu. No, není to vedle záchodu, ale je to vedle věcí, které vypadají, jako by vyšly ze záchodu, takže v tenhle moment si myslím, že si ani moc vymýšlet nemůžeme. V každém případě druhý den bychom velmi rádi dodělali tady tenhle žebřík a nazbírali ty řasy, protože teďka právě to s tím kyslíkem asi nebude úplně fajn. Nejsem žádný expert na kyslík, dýchám ho jenom celý život, ale v tenhle moment si myslím, že bychom vážně spíše měli se soustředit. Tak, přesně na tohle. A Nikola to pochopil. Nikola Tesla, to byl chytrý klapec. A vypadá to, že ví, tohle taky vykopej, když už tady budeš, protože sakra práce, ono přece jenom další řasa. Jakých 200 kilo, to zase není tak málo. Imel, tady toho je ranec, dívejte se na to. To je prostě spousta. To je tak minimálně 3 řasy to jsou. Minimálně. Tak, okay, a Ibe, kam to neseš tu vodu? Jsi šel napít? Ne, kam to neseš? On to nese sem, ale proč, když tu vede trubka? To jako to já to mám tady někde vypustit, nebo co, já nevím. Jak to funguje? Tak já to postavím sem, ale je to špatný nápad, já vím, a tak co mám dělat, já už nevím. Uvidíme. Teď si zatím nejsem jistý. V každém případě nazbírali jsme zase nějaké malé řasy, takže by to mělo fungovat. Vy tady generujete? No to byste kurňa měli. Tohle generuje 40 gramů kyslíku za vteřinu. A spotřebovává to 0, kecám. Jo. 3. No prostě 0, 3, 3, 3, 3, samé trojky miligramů za vteřinu. Což znamená, že my generujeme, on tady byla, ono mi to právě říká, že my jsme právě vyprodukovali jsme kyslík, ale spotřebovali jsme ho hodně. A taky nemáme jídlo, které je zmražené. Vím, to je teď to poslední. V každém případě máme tady kompost. Mě možná nenapadlo, že bude dělat smrad, ale možná mělo. A tady tohle, prosím, uklidte, tu není voda. A už to roste, podívejte se na to, 10%. Bude ještě chvilku trvat než tohle. V každém případě jídlo nám asi právě dojde za chvíli. No to je jedno. To je úplně jedno. Tohle není úplně optimální. Ježiš! Ne, zrušit, dekonstrukt! Ono nám tady teče voda! To jsem úplně nechtěl, teďka chudák, ej, má mokré nohy. On nemá rád. Dobrý, tak takhle to nevyšlo úplně, hej lidi, já nevím. Já si úplně nejsem jistý, jak to bude vypadat. No v každém případě prý nemá, my negenerujeme dost kyslíku, což si úplně nejsem jistý, jestli je pravda. V každém případě, já bych řekl, že to je, proč tady všechno vypadá jako exkrementy v téhle hře, co to je za zvyk?
Ještě jsem furt nepřišel na tu pumpu. Já vím, že vy možná víte, jak to funguje, ale to je o tom, že my prostě na to musíme přijít. Ale my na to taky přijdem. My neměl být zase tak velký problém. Hysteraku, co si ještě děláš si srandu, jak dlouho už tady seš? Jak dlouho už tady seš? No, když se podíváme, tak vydechuju 2000 mg CO2 za vteřinu, jo? A tady tohle spotřebovává 300 za vteřinu. Co znamená, aby jsem to celé pokryl, tak jich potřebuju asi takových 6. Možná spíše 7. A to jenom když jsem ležel. Podíváme se, jak třeba Ape. Počkej, no tak teďka asi ne, že jo? Kolik třeba ty generuješ? No, zase tolik ne. Teďka steraku jdeš zase na záchod, to chce člověk zarýchá, to já chápu. A teďka ve spánku to snad bude trošku menší, no ne? Ne, furt dýcháš stejně, dobře. To je trošku smutné. Herolde, co je? Herolde, je potřebuješ na záchod, OK. No to je teda smutné. Takže tady nám se pěstují kytičky, vypadá to, že ještě to bude trvat dlouho. To bude trvat mnohem déle, než jsem si myslel. Možná bychom teda, máme dobrý kyslík, máme dobrý tlak. Nicméně tady to s tím kyslíkem obecně není moc fajn, takže víte, co já udělám. Já tady udělám ty farmy, tady tohle. Ať to trošku generuje, protože tady to není úplně... No, představoval bych si to líp a taky pomaličku, když si začneme sklízet tady tyhle věci a rozšíříme tohle na další část naší existenční mapy, protože tady je vákuum, to my víme, tady je taky vákuum a tady, pokud se nepletu, nad náma je ano, CO2, čistý CO2, což bude úplně bomba, mega to bude. V každém případě to aloe jsme se, já nevím, proč se tady prostě lidi flákají, no jasně, Herolde, běž tady tohle posekat, ten příkaz, který jsem ti zadal před půl dnem, před půl vteřinou. A mi se tak líbí ten jejich výraz úplně, jo, to je strašně příjemný, no to teda je. Užívej si, dokud to teda platí. Dobře, zkontrolujeme, jak to vypadá s elektřinou. Asi to vypadá dobře s elektřinou. Dále teplota je, řekl bych, těžce v klidu. Myslím, že tady se nikdo ničeho bát nemusí. Změny teploty jsou, já myslím, že tady taky moc nemusíme moc řešit. Světlo, to je možná to, co bychom možná mohli udělat. To je možná to, co bychom mohli udělat, jak tak nad tím přemýšlím. A taky bychom možná mohli zvýšit hodnotu těch dekorací, což je přesně to, co já teďka udělám, protože evidentně je to potřeba. Uděláme tady jeden. Tady jeden. Tady jeden a tady jeden. A já v neposlední řadě zde. A to budou místa, kde... Díky který... Hej, jo, mám takovou prioritu, vole. Běžte tohle udělat. A to hned. Zadám takovou prioritu, že vám z toho někomu bude fakt jako zle a nepříjemno. Mně se líbí, jak ta voda má takovou tu kapilární elevaci, že se to hezky napojuje na toto, to je fantazie. Musím říct, že to je fakt hezky zpracovaná voda. A to já a voda máme dohodu. Možná už jste o ní slyšeli. Je to taková zvláštní dohoda. Tak já musím říct, že naše farmaření se zatím celkem vydařilo, protože tady pěstujeme kytičky. Možná teoreticky by vůbec nebylo od věci, kdybychom udělali mnohem větší farmu. Co to? A už? Nový? Tak fajn. Takže máme tady Katalína, což je technik, level 12 technik. Což je celkem hustý. Potom je tady level 5 bodybuilder. On má gastrofobii, což znamená, že ano, neumí vařit, což je celkem v klidu. A potom tady máme sílu, medicínu a to je Lindsay, která je fyzik a rychle se učí. A to by šlo použít. Počkej, ona nemůže kopat. No dobře, ale nemáme za tím žádného doktora. Já se zmu Lindsay. Ona nám aspoň bude hrát na housle, protože si myslím, že to je něco, co je poměrně ideální. Musíme postavit další postel tím pádem, takže zase musíme dát kopat. Ne, to moc, to jsem nechtěl, tak? Tak, hezky to tady. A co kdyby... Počkej, tady není kyslík? Oh. To není úplně optimální. Nedýchatelno. Ono všeobecně tady stojí s tím kyslíkem za nic, co? OK, problém. Velký problém. Mnohem větší, než jsem si původně myslel. OK, takže teďka hnedka! Musím všeho nechat a udělat generátory kyslíku, protože teď s nárůstem odběru kyslíku. On ten nápis jako nedostatečná generace kyslíku by možná měla být brána trošičku vážněji, no ale... V tenhle moment si myslím, že jsem to úplně nezahrál dobře. Tady už to teda ne... Tyhle, tak to je fakt špatný tohleto. OK, s kyslíkem jsme na tom zle. Proč? Došlo řasa. Nejsme na tom zle, potřebuje tohle postavit. Hej, okamžitě! Ještě minutu budu tady. Běž tohle postavit, Nikolo. Ty vole. Highest. Já už nevím, jak ti to mám říct dřív. No, Nikolo, teď to postav. A ty to fakt někdo vytěžte, tohle není prdel. Tohle přestala být sranda tak před 15 minutama.
My fakt nemáme kyslík. A oni jdou spát. Tady už fakt je všude otravný. OK, tak teď, dámy a pánové. Teďka nikdo z nás nezažívá dobré chvíle. Protože nejsou řasy. Všem dochází kyslík. A nervy. A buřce musí jít nadýchat. Ježiši Kriste, dobrý, v klidu. To bude dobrý. To bude dobrý, myslím, že to zvládneme na nějakou chvíli. Prosím, ano. Vem to, přesně tak. Vytěž to a odnes to do těch. Tak, ať to generuje kyslík, přesně tak, rozhoďte to do těch generátorů, prosím, rychle. Jinak je to v prčicích. A ve velkých prčicích u východu. Nevím, jestli existují takové prčice u východu, ale definitivně by měly. Protože teď to není dobrý. No, snad to bude OK, no. Tohle budeme vážně potřebovat. Takže, tohle ještě tomu ještě zvýšíme prioritu. Dá se tomu nějak plošně zvýšit prioritu? Devítka, tohle všechno se musí stát hned. Někdo made a mess. Počkej, co? Nemohli najít záchod v dostatečném čase? Ale... teď je to v pohodě. Teď je to těžce v klidu, bych řekl. Tak, máme to teda dobře. Zatím to, už se to začíná trošku spravovat. Pořád to sice není úplně ono, ale vypadá to, že jsme to relativně zvládli. Tak, máme spoustu těch řas. Uf, to je, jako uf, nadechnout se a vydechnout a říct uf, to je teda příjemná změna. Vypadá to, že krize byla zažehnána, moji milí. Tak ano, já potřebuji intermediate research. Když to zruším, to tak mi mělo zůstat, no ne? Doufám, že jo. Takže co je poslední věc, kterou můžeme využít? Můžeme udělat dekoraci interiéru, anebo baterie, což by podle mě vůbec nebylo špatné. Uděláme tohle. Ten výzkum se nám v tom nestratí. A my budeme mít teda tuhle věc, máme teda i řasy. Tady teda s kyslíkem nejsme na tom dobře, ale o tom tahle hra je. Hádám. No a pak postavíme teda větší baterie, aby jsme tohle mohli vyřešit dobře. Tady se už zase dá běhat, tak aby to nebyl úplný horor. A já si teda myslím, že to nebude úplně od věci, kdyby jsme udělali větší baterie a dali jejich nabíjení víc. Což znamená, že prostě pořád by ty baterky měly být nabité. Ono bohužel, když tady běhají dva lidi najednou, tak oni mají trošku problém s tím kyslíkem. Ale to je asi něco, s tím se bohužel musím smířit a stejně s tím nic moc neudělám. Protože tak to prostě je. Možná bychom měli... já nevím. V každém případě, dámy a pánové, tohle je hra Oxygen Not Included. Pokud se vám hra líbí, tak prosím vyjádřete svůj názor. Mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a doufat, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.